No, přišel jsem za Adamem a řekl jsem mu, pojď si se mnou házet kuželkama. No, my chcem podle mě svět především pobavit. Hromady jsme se dali v roce 2009, ale už tehdy jsme jako nějakou dobu spolu žonglovali na různých festivalech žonglování, takže to k tomu byl jenom kruček si říct, že budeme žonglovat spolu, protože jsme oba dva měli rádi kuželky a tehdy to začalo. Adam řekl tak jo, a tak jsme se scházeli na kampě a začali spolu trénovat nějaký věci, triky, srandy a tak, čímž vzniklo vlastně před 5 lety na letní Letnou naše společné číslo v triku, který házíme dodnes. No a přišlo mi to jako docela vtipný název, Bratři v triku, protože jako spolu sdílejí ty triky a hážou po sobě ty triky, tak jako to mi přišlo dobrý. No. Jenomže bohužel právě pro spousta lidí to je pro takový ty gramatický fašisty, jo? To je úplně nepochopitelný, protože Bratři v tricku pro ně automaticky je Bratři v tričku s chybou. Takže jsme často překřtěný na Bratry v tričku. Ale jinak si myslím, že je to hezký název. Jo, až na to, že teďka se ještě do nás opřeli společnost Krátký film Praha Bratři v triku, že neoprávněně užíváme jejich značku, ale spolu s Kubou Vedrlem z Art Prometeu jsme to proprali různýma právníkama a zjistili, nebo a bylo nám řečeno, ať na to nereagujeme, že vlastně nemají moc právo na to nás takhle osočovat. Takže jsme na to už moc nereagovali. Tři v tricku versus Bratři v tricku. Vlastně původní duo jsme byli my s Vašíkem, ale po asi 3 letech činnosti jsme potkali Kristýnu Vlčkovou a zjistili jsme, že bychom mohli pokračovat spolu. A s ní máme momentálně představení Plovárna, kde jsme tři. A snažili jsme se nějakým způsobem zahrnout Kristýnu do toho našeho názvu. A tuhle jsme objevili, že v tom Bratři je vlastně číslovka 3, což je taky takovej, řekněme, ty oříšek lingvistický, ale je to tam vlastně takhle ta Kristýna je zakódovaná. Takže pakliže v programu někde najdete Bra závorce 3 v triku, to znamená, že vystupujeme s Kristýnou Vlčkovou, pakliže je to psáno jenom Bratři v tricku, jsme to jenom i dva. Je to složitý, ale víc složitý to být nemůže. Jejich vizáž je podle mě v dnešní době velmi atraktivní. Samozřejmě, že jinak to působilo před několika lety, kdy se třeba ani tolik nevědělo o akci Movember. Nikdo o tom tady nevěděl a někdo s tím přišel, ale Movember, sranda, pojď si udělat kníra. Tak jsme jako si nechali narůst kníra ještě tam s jinýma kámošema. Adama jsem do toho tlačil, ten furt nechtěl. No a potom prostě najednou mu narostlo tohle a mě narostlo tohle a vlastně i částečně to bylo daný tou Plovárnou, která je tak jakoby zasazená do těch 20. 30. let minulého století, k čemuž se ty knírky a takovýhle pěkný brýle hoděj. A tak vlastně jsme se do toho vystylizovali takhle na plný úvazek. A jsou to samozřejmě jako sexy kluci, prostě, který svou vizáží zaujmou, ale není to jenom to, čím zaujmou, pak to samozřejmě doplňují těma technickýma, žonglerskýma dovednostma a teď už vlastně i divadelníma, hereckýma. Bratři v triku paradoxně, řekněme, reprezentují jeden z nejnovějších teďka trendů, který je v zahraničí, ale tím, že u nás jsme, řekněme, o generaci zpět, tak je to vlastně naprosto přirozený začátek tohoto vzmachu, který ovšem samozřejmě při zmatení toho časoprostoru a toho časoběhu funguje paralelně s cirkem La Botica, který naopak, řekněme, reprezentuje ten směr toho artistického nového cirkusu, který teďka v Evropě je vlastně mnohem silnější. Tím, že využíváme prvky, řekněme, žonglování, nějaký akrobacie s Kristýnou Vlčkovou, tam by se dalo říct, že takový společný jmenovatel naší tvorby jsou prvky nového cirkusu, ale všechno je jako ještě podtržený takovým humorem a třeba v případě našeho posledního představení Prasečí cirkus tou satirou nebo takovým jako... Sebeironií. Ano, to nám jednou napsali krásně v kritice, že Bratři v triku v Prasečím cirkusu krásně pracují ze sebeironií, což nám do jistý míry zalichotilo.
Řekněme, že naše první číslo tady v triku, to, o čem jsme mluvili, co bylo premiérované v tom roce 2009, vyšlo z nějaký touhy po spolupráci na bázi žonglování s kuželkama. Posléze jsme se dali dohromady s Cirkeonem a se Šárkou Maršíkovou, která tehdy spolupořádala festival Cirkuv v Trutnově a dala nám půl roku termín premiéry. Tehdy vznikli malíři, kteří vznikali fakt hrozně legračně, že jsme vodili prostě do Hornbachu a běhali jsme po Hornbachu a hledali různý propriety, se kterými by se mohli cokoliv udělat. V rámci českého prostředí určitě jedineční jsou, protože jsou schopni udělat představení, které je na základě literárního scénáře, konkrétně, když se bavíme o plovárně, tak na základě Vančurova Rozmarného léta. A o to se tady ještě nikdo nepokusil. To byl spásný nápad tenkrát v Bratislavě na hotelu, kdy jsme se dívali na nějaký film, řekli jsme si, super, uděláme posilovnu, tam by mohly být ty činky, ty starý prvorepublikový. Jsme si řekli, tak to nebude posilovna, bude to plovárna, a pak už se to začalo nabalovat, Kristýna Vlčková, Veronika Rydlbouchová, která nám pomáhala s reží a tak dále. Prasečák podle mě vzniknul tak jako prostě z hmoty, ten prostě jako... Prasečák měl být, že Cirkus Hraček, i dokonce na některých festivalech se, tak byl uváděný. Se premiérovaný byl pod Cirkusem Hraček. Pravda. Ale v rámci tvorby se zjistilo, že to nebude Cirkus Hraček, ale že to bude pouze a jenom prasečí cirkus. Úspěšnost těch představení Divadla Bratři v triku je právě proto, že přináší něco nového. Ta nerozpojitelnost právě artistiky a ty divadelní situace je u nich tak přirozená, že člověk, když samozřejmě na to představení kouká, tak vlastně má radost z neoddělitelnosti těch forem. Tak Adame, pověz nám o tom tvém zranění. To zranění, o tom nerad vyprávím, ale to dobře víš, Vašku. Právě proto nám o tom něco řekni. Ale lidem to řeknu, aby si vzali příklad a neskákali z vejšky na zem. Na Václaváku jsme hráli představení, zahajování festivalu. Za dveřmi už jsme se těšili, jak druhý den si zahrajeme plovárnu. A spadnul jsem z toho kola velkého a zlomil si nohu. No. Ale tak blbě, že jsem to měl půl roku zlomený. Jsem si roztříštil patní kost. No a to bylo blbý, no, protože to bylo na začátku léta a měli jsme nasplovaných spousta kšeftů, spousta pěkného hraní, a to nebylo. S Adamem po tom zranění to bylo trošku složitější. Vlastně to zranění si vyžádalo několika měsíční starostlivost a péči a pak rehabilitaci. Takže abychom to neuspěchali, tak si myslím, že jsme první představení odehráli opravdu až koncem listopadu. Já si myslím, že na té práci se dá mít rád úplně všechno. Je to samozřejmě někdy je to vyčerpávající, když jste furt pryč, to je třeba jako jedna asi kapitola taky jako pro sebe. Ale je to super, furt jako člověk je hlavně jako na volný noze, není vázaný, nemá nad sebou nějakého jakoby šéfa zlýho a je to taková jako příjemná volnost sebeurčení. No rozdávání té radosti, to je na tom to nejdůležitější. To je to, co mě na tom baví a to je to, co mě u toho drží dělat tu srandu.